Já vás všichni moc zdravím a je mi velkou ctí, že můžu být v programu Mental Wellness Days, který je zaměřený na nás, na všechny, kteří jsme zaměstnanci, nejsme zaměstnanci, prostě žijeme. A žijeme tak, že chceme žít plnohodnotně, abychom se cítili zdraví, abychom cítili naše tělo, že může fungovat ve volném čase i v prostoru, kdy pracujeme. Hned na úvod bych s váma ráda prošla takové krátké cvičení, abychom se naladili, abychom trošku tu energii rozproudili. Poprosím vás, abyste se postavili. A jenom si rozložili nohy na šířku kyčelních lopat. Vytáhli se za temenem a pomalinku, jenom pozvolna, pokrčili nohy a začali celé tělo takhle vytřepávat. Nemusíme vůbec nic měnit, nic upravovat, jenom takhle vytřepali celé tělo, možná i hlavu. A chvilinku, minutu, dvě, takhle třepali s tělem. Pokud chceme, můžeme se izolovat. Můžeme se opravdu napojit na zem. A stále jenom takhle třepám s tělem, uvolňuji ramena, nechám měkké dýchající břicho. Volný dech. Pružná kolena. Ještě chvilinku. Potom se jenom zastavte. Nechte na chvilinku zavřené oči. A uvědomte si, co cítíte. Co cítíte v těle. Jestli se možná neprodlužují paže. Jestli cítíte teplo po těle. Jak reaguje vaši páteř? Co váš obličej? A potom jenom přeneste váhu dopředu, do špiče, potom do pát. Najděte si svůj střed na pravou stranu a na levou stranu. Zastavte někde v centru. Spojte si dlaně a jenom si vytvořte teplo mezi dlaněmi. Klidně si tlačněte, ještě co nejvíc, až vás budou dlaně pálit. Jenom přiblížte k obličeji a konečky prstů lehce proklepte čelo. Přejděte na tváře, nos. Přejděte na bradu, na krk. Na svůj hrudník a možná si takhle jenom poklepejte. Uděláte takové ukaz. Poklepte si na hrudník, proberte svoji vnitřní energii a potom jenom povolte paže. Najděte střed a pojďte si znovu opět usadit na chvíli. A já bych vás znovu ráda přivítala u tohle workshopu. Mé jméno je Iva a již několik let se věnuji propojení těla, srdce a naší mysli. Jenom na úvod bych ráda jenom vlastně vám řekla, proč a jak jsem se k tomuhle dostala. Již v raném věku jsem měla skoliózu a samozřejmě s tím další komplikace, které se týkaly zablokované páteře, které se odrážely na mém psyché, na tom, že jsem byla nervózní, že jsem nestíhala ve škole, že jsem se necítila ve svém těle dobře. A k tomu si ještě přidali bolesti chodidel. Přišla jsem k lékaři, který mi řekl, že mám příčem plochou nohu a řekl mi, holka, žádné podpatky, jsi dost vysoká, nebudeš nosit žádné podpatky. Takže ve 14 letech to pro mě byl konec života. Začala jsem se tu dobu ptát, proč vlastně já bych nemohla nosit ty podpatky a proč bych se nemohla cítit dobře a proč mám tu skoliózu a proč s tím nejde něco udělat. Vlastně ta otázka proč mě dovedla k tomu, co dělám nyní. Začala jsem spoustu věcí hledat, začala jsem se ptát, začala jsem se dívat kolem a začala jsem svoji praxi směřovat k pohybu a k tomu, co na ten pohyb říká moje hlava a obráceně. To mi dávalo všechno smysl a
právě jsem se dostala i k lékařům, dostala jsem se k lektorům, kteří mě podporují dodnes, kteří jsou mými mentory. A když navážu lehce na předchozí přednášku Honzy, který vlastně říkal, že je to dřina, ale stojí to za to, že bez akce není reakce, tak i tahle hodina bude o tom, že tohle bude o té praxi. Hned v úvodu bych vám také chtěla sdělit pár dat, které mě šokovaly, protože v tomhle měřítku a v takovémhle stavu nevím, jak dlouho budeme živí a zdraví. Dohledala jsem si, kolik hodin strávíme vlastně ve svém zaměstnání a kolik hodin se stráví času na židli. Je to opravdu 80 tisíc hodin průměrný člověk tráví v práci a z toho 70 tisíc hodin stráví na židli. Nehledě na to, že přijdeme domů, sedneme si na gauč, koukáme na televizi a naše poloha je ve stylu takhle. Nebo takhle. Nebo takhle. Takže ta páteř a vůbec naše tělo trpí a je ve stresu, je staženo, naše tělní tekutiny neproudí tak, jak mají, krev nemá šanci okysličit naše vnitřní orgány, které nemohou správným způsobem fungovat. Co mě ještě šokovalo vlastně je, jak únava a jak naše tělo souvisí s naší produktivitou, s naší efektivitou, která klesá, pokud sedíme špatně na židli, pokud si nedáváme pozor na posturu, na náš postoj, na vlastně ty tělní tekutiny, aby proudily, tak až 33% dochází k poklesu produktivity. Mě tady tyhle čísla docela udivily a opravdu se snažím a právě ve firmách se snažím dělat tady tuhle osvětu formou jogových lekcí, různých praxí a to propojuji i vlastně na individuálních hodinách, kdy koučuji a zároveň pracujeme s tělem podle toho, jak ten daný člověk, ten daný moment se cítí. Všechno je proměnlivé, je to velká práce, ale z mého pohledu stojí velmi za to a do ní investovat a dát si ten čas, ten klid, ten prostor, kde nás nikdo netlačí a říct si, no a co, tak já to mám takhle a druhý člověk to má takhle, netlačit na sebe. Co bych chtěla v úvodu zmínit? Tato doba nás tahne domů, drží nás doma a z domova musíme pracovat. Musíme pracovat v takových podmínkách, které zrovna nejsou vhodné na sezení. Možná nemáme tu pravou židli, kterou bychom si přáli mít pro pracovní místo. Nemáme správně nastavený stůl, nemáme monitor, máme třeba notebook, kde opravdu krční páteř trpí, protože se díváme dolů. Ale lze se vším něco dělat. Přizpůsobit se, vzít se tu situaci taková, jaká je a podívat se na ní z jiného pohledu. Já se jenom tady dívám, že tady myslím někdo nějakou poznámečku napsal. Jenom prosím, možná teď, protože budeme i cvičit, tak bych vás chtěla jenom poprosit, jestli byste, nebo můžete samozřejmě v průběhu tohoto semináře psát dotazy, jenom, že se tomu budu věnovat až na konci, abychom se nezastavovali a vlastně potom tu praxi nezdržovali tím, že bych odbíhala. Co se týká správného nastavení doma, správného nastavení židle pracovního stolu, vycházíme z toho, že i naše prostředí, kde jsme, nás ovlivňuje a to dost významně. Záleží na tom, kde v tuto chvíli máme ten pracovní stůl, máme možná jídelní stůl, kde pracujeme, protože nemáme ty prostory tak přizpůsobené na home office, v tuto chvíli korona vidové změnové době, kdy nikdo to nečekal, tak máme stůl úplně nevyhovující pro naši páteř. Řekneme si pár tipů, kterými se můžeme podpořit a udělat si takové pracovní místo, které nám bude vyhovovat. Nejdůležitější, nebo jedna z důležitých věcí je světlo. Světlo je vitamin D, je to prostě výživa pro naše tělo, které potřebujeme a hlavně i pro naše oči. To znamená, potřebujeme základní centrální světlo,
které poté podpoříme ještě zářivkou a doporučuje se bílé denní světlo, takže bílé teplejší světlo, které nás podpoří a dodá nám vlastně i významně tu energii pro naši práci. Opět zase každý zvolit místo, kde opravdu vám to bude vyhovovat, kde se budete cítit komfortně, kde můžete z toho prostoru pracovat, kde vás to i dobíjí. To znamená, máme světlo, barvy, kterými barvami se obklopujeme. Samozřejmě různé barvy na nás působí. Já třeba ve své pracovně mám bílou, neutrální, je to pro mě příjemná, čistá barva, která mě nerozptiluje, ale pro někoho by mohla být hodně sterilní a nevyhovující. Proto udělejte si takový svůj vnitřní monitoring, které barvy na vás jak působí. Říká se, že červená barva působí agresivně, dodává takovou agresivní energii, což pro někoho může být opět vyhovující. A nebo když jsme právě ve stresu, máme toho hodně, jsme třeba potřebujeme více sklidnit, více jít do sebe, abychom se koncentrovali na tu práci, obklopíme se zelenou barvu, která nás harmonizuje, nebo můžeme si dát vedle sebe na pracovní stůl kytku, která nás uklidní i svou vůní. Další barvy se zase nabízí a vyloženě nechám na vás, jakou barvu si zvolíte. To byl jenom takový tip, abyste se nad tím zamysleli, že i tahle věc nás může nějakým způsobem ovlivňovat. Další záležitost, kterou bych chtěla zmínit, je pracovní stůl. Když se podíváme na náš pracovní stůl, i teď, když jsme třeba doma a nemáme vyloženě pracovní stůl s třemi přihrádkami, ale máme třeba jídelní stůl, kde je hrneček, bábovka, tam už jistá mídlo pro děti a tam na druhé straně je ještě nějaký hrnec nebo nějaké hračky od dětí. Jak to na vás působí? Jak cítíte? Jaká je koncentrace vaše? Jestli vás to nerozptiluje? Jak se můžete zaměřit na tu práci, která je pro vás připravená? Jenom se mrkněte kolem sebe. Já pro svůj výkon vlastně si připravuji stůl tak, že si musím uklidit veškeré papíry, veškeré administrativu, kterou mám na stole, která se váže k nějakému projektu, k tomu, co připravuji třeba dále, ale nachystám si vyloženě to, co v tuto chvíli jdu řešit. To znamená, jdu řešit, nachystám si tomu papíry, nachystám si dostatek pití, což je důležité pro hydrataci, pro to, abychom byli zase aktivní, aby jsme podpořili odtok lymfy a odpadních látek vlastně ze svého těla. Připravím si potřebnou elektroniku, po případě nabíječku, tak, abych měla všechno po ruce. A co je důležité, je vytýčení pracovního času. To znamená, že vlastně v průběhu dne můžeme mít kolem sebe rodinu, která nějakým způsobem teď musí doma fungovat. Je to náročnější, ale lze, pokud si všechno naplánujeme, pokud si řekneme, dobře, já tady mám teď svoji hodinku, kterou potřebuji zpracovat, kterou potřebuji pro svou práci a já bych vás chtěla poprosit, že já se teďka tady zavřu nebo tady se odsunu tady na ten pracovní stůl a poprosím vás, jestli bych mohla tenhle čas využít pro práci. Rodina bude v pořádku, bude spokojená, protože bude vědět, že vás nemá rušit a vy budete v klidu, že vlastně ta rodina je také v klidu, že je o ní postaráno, že všichni ví, co mají dělat nebo jakým způsobem mají s tím časem nakládat, že mají čas pro sebe a můžou vlastně zároveň si realizovat i ty své projekty, ty svoje koníčky a využít ten čas pro sebe. A další, co bych chtěla zmínit, je dostatek i takového brain foodu, jídla, které nás podpoří. Asi těžko budeme výkonní, pokud si dáme knedlové přozelo a ještě si na to dáme pivo, které nás úplně energeticky utlumí. Takže zkuste jenom sledovat i to, jakou potravu do sebe dáváte. V letních dnech ideální nějaký salát, ideální to, co máte rádi, sezónní zelenina, co nejmíň vlastně průmyslově zpracovaná a k tomu dostatek vody, čaje nebo cokoliv, co máte rádi.
bez alkoholu a po případě dostatek vlákniny a dalších výživových látek do těla. Tak, co se týká přesného popisu sezení, jak máme sedět, jak by to mělo být všechno nastaveno tak akorát. Říká se, nebo všude všichni tvrdí, že bychom měli mít krásně rovnou páteř a sedět na sedacích kostech, což je v podstatě splnitelné, ale moc dlouho to nevydržíme. To znamená, že si vypomůžeme různými pomůckami, které si za chvíli ukážeme, abychom navodili tu páteř, aby byla prodloužená, aby jsme se mohli nadechnout, abychom mohli otevřít ramena a zároveň se mohli soustředit na tu práci, která je před námi. Jenom co se týká těch vlastně parametrů, které bychom měli splňovat pro pracovní prostředí, jsou vlastně dostatečná vzdálenost monitoru očí, to znamená 40 až 50 cm od monitoru, a monitor nebo vrchní část monitoru by měla být ve výši našich očí. Za další, naše ramena by měla být spuštěná od uší dolů a naše předloktí by měl svírat pravý úhel, to znamená loket padá dolů a potom můžeme mít volné zápěstí, volné prsty a můžeme krásně psát. Naše nohy, co si také za chvilku ukážeme, by měly být na šířku tyčelních lopat a opřené celou ploskou o zem. Dámy, které využívají vlastně, nebo které rádi nosí podpatky, tak doporučuji buď se zout, anebo si vzít nějaké nižší balerinky, nějaké bodky, které vlastně nás spojí se zemí, kde budeme mít opravdu to chodidlo opřené o zem. Co je naše neřez, také ženy často se dáváme s nohou přes nohu, což blokuje náš odtok zase lymfy, bráníme si odtoku vlastně průtoku krve v žilách, takže zase si můžeme zakládat na různých zánětech žil, možná křečových žilách a tak dále. Takže je zbytečné vlastně takhle tomu tělu dávat bodliny, ale vyloženě si jít tomu napřed, rozložit nohy, vytáhnout se a být úplně v klidu. Ještě jsem se chtěla zmínit o židličce. Úhel židličky nebo posed na židličce můžeme sedět úplně vzadu, vlastně když se opřeme o opěrku, anebo v polovině sedáku, kdy zase můžeme využít různé podložky, tak abychom zachovali dlouhou rovnou páteř a měli vlastně ten průtok krve a měli vlastně prostor mezi jednotlivými obratlemi a netlačili jsme na plotenky. V tom úvodu jenom vlastně ten základ a ráda bych se s vámi pustila do té praktické části, protože tohle je to gro, které mě vlastně na té mé praxi s klienty a na praxi hlavně mě samotné baví. Když všechno vyzkouším a cítím ten blahodárný užitek pro své tělo, pro své psyché, pro svůj život celkově. Tak bych vás teď ráda vyzvala k akci. Jenom jestli vás můžu poprosit, sundejte si boty, pokud máte, klidně si sundejte hodinky nebo to, co vám vadí na těle, sundejte si náušnice, to, co vám bude příjemné, nechte, nebo se přeslečte klidně a pojďte za mnou. Tak, nejprve si sedneme na židli. Ukotvíme si chodidla na zemi, sedneme si do půlky židličky, jenom se vytáhneme za temenem a uvědomíme si, jak sedíme. Ještě vás možná počítám, tak abyste viděli i ze strany. Úhel, testem plítku, rovná záda, dívám se před sebe, otevřený hrudník. Zase, pokud mám nižší židličku, uzavírám si třísla. Nohy mám výš. Pokud mám vyšší židličku, tak mám hodně zase přetížená bedra, to znamená, můžu využít podložku pod chodidlo. Tak, se vrátím. Uděláme si pár cviků, které nás
mohou navnadit naší energii v každém dni, v každé té situaci, kdy se budeme cítit unavení a kdy budeme potřebovat podpořit naše tělo. Pojďte si jenom na chvíli zavřít oči, vložte si dlaně na svá stehna, vytáhněte se za temena a jenom třikrát prodýchněte a všimněte si, kam dáváte dech, kudy proudí. Potom nádech a s výdechem jenom spuste volně hlavu k pravému ramenu. Vůbec nic nikam nemusíme táhnout, jenom nechte hlavu klesnout k ramenu. A pozvolna pojďte do úklonu dolů. To znamená, bradu nasměřuji k pravému prsu a potom bradu lehce vytáhnu vzhůru. Všímám si, jak na levé straně šíje. Jenom uvolňuji všechny šlachy, které se váží na trapez, na deltový sval, na prsní sval. Jenom pozvol na takhle zvolnou hlavu. S nádechem pomalinku vytáhnu hlavu vzhůru a s výdechem na druhou stranu. Hlava klesá k levému ramenu, spouštím pravé rameno k podložce, znovu prodýchnu, uvědomím si, jak je to na téhle straně. A potom pozvolná bradu nechám klesnout k levému prsu a vzhůru vytáhnu bradu. Znovu zjišťuji, jaké to je, jak se cítím na téhle straně, kde můžu povolit, kde naopak musím tělo mít aktivní. A s nádechem vytáhnu vzhůru. Pokud máte doma jogovou cizvičku, tak si klidně vemte jogovou cizvičku. Pokud nemáte jogovou cizvičku, mám tady knížku, zrovna se jmenuje Klik. Takže využijeme klik v naší hlavě a v našem těle. Položíme si na hlavu jakoukoliv knížku, vytáhneme se za temene. Je to úžasné cvičení na to, abychom našli prostor podél páteře a vlastně si zvědomili ten prostor a netlačili ploten na plotenky. Takže pojďme jenom lehce rozvlnit hrudník. Jenom si představte, že hrudní kost opisuje velké kroužky na zem. Hlava následuje. Hlava nic nemusí řídit, jenom krásně sleduje, co to tělo dělá. Někdo má kroužky možná menší, někdo větší. Pojďte na druhou stranu a nechte znovu rozproudit svoji páteř, nechte, aby energie stoupala vzhůru a našli jste si takovou měkkou šťavnatou páteř, kdy střivovači páteře, to jsou ty svaly podél páteře, jako malinké svaly pod názvem multifidy, jásali radostí, aby mohli se krásně pohybovat volně. Zastavte, můžeme si sundat knížku a jenom si procítíte, jaké to je, jak vnímáme teď páteř, jaké je to vytažení, jak vnímáme svá ramena. A potom vytáhněte pravou paži do vzpažení, nádech a s výdechem jenom pojďte do úklonu na levou stranu. Kousíček, kdy pravá sedací kost zůstává na židli. Nádechem do centra. A výdech, jenom úklon. Nádech do centra. A výdech. Naposledy nádech. A výdech. Nádech do centra. Chytneme si ještě jednou hlavu. Úplně povolíme k ramenu. Pojďme nádech a s výdechem lehce zatlačím hlavu do své dlaně. Je to jemný tah, není tam žádný přílišný tlak. Jenom jemně, jako by chtěla ta hlava políbit dlaň. A povolím. Ještě nádech,
S výdechem lehce zatlačím do dlaně. A povolím. Naposledy nádech. A povolím. Přetočím si bradu pravému prsu, posunu si dlaň. Spustím hlavu. Pojďme nádech a s výdechem hlavu do své dlaně. A pojďme povolit. Ještě. Zatlačím hlavu do dlaně. A povolím. Naposledy vytáhnu. A povolím. Povolím taži. Jenom prodýchnu. Všimnu si, jaké to je. Jak dýchá moje pravá strana trupu, kterou jsme protahovali. Jak cítím levou stranu krku. Pojďme nádech, levá paž do vztažení. A s výdechem úkol na pravou stranu. Nádech do centra. A výdech, znovu úkol. Stále i v této pozici máme chodidla napojená na zem. A výdech, úkol. Nádech do centra. A výdech. Nádech do centra. Spustím jenom hlavu k levému ramenu tentokrát. Pojďme nádech a s výdechem hlavu lehce zatlačím do dlaně. Protáhnu pravou stranu krku. Uvolním rameno. A povolím. Nádech. S výdechem lehce zatlačím do dlaně. A povolím. Naposledy. A povolím. Přetočím si bradu k levému prsu, přesunu levou dlaň do záchvilku, nádech a s výdechem hlavu zatlačím opět do dlaně. A povolím. Ještě. Hlava do dlaně. A povolím. Naposledy. A povolím. Povolte jenom ramena, znovu si uvědomím pose. Pojďme si dát obě paže do zátylku. Pojďme nádech, hrudní záklon, nádech. A s výdechem se zabalím až dolů, do hlubokého předkolu. S nádechem pravé koleno vytáhnu do hrudníku. Jdeme do hrudního záklonu. A s výdechem zabalím čelo ke kolenu. S nádechem otevírám hrudní a s výdechem spustím celé tělo do hlubokého předklonu, zabalím celou páteř. S nádechem se vyroluji, vytáhnu levé koleno hrudníku, jdeme do záklonu hrudní. S výdechem se zabalím, přitáhnu čelo ke kolenu. Nádech a s výdechem spouštím do hlubokého předklonu. Vyroluji vzhůru. Pojďme ještě jedno. Vytáhnu tentokrát paže vzhůru. Jdeme do hrudního záklonu. Nádech. S výdechem balím do hlubokého předklonu až do podložce břicho přilepím na stehna. S nádech. Chytnu pravé koleno. Jdeme do hrudního záklonu. Nádech. S výdechem chci políbit pravé koleno. Nádechem otvírám. A zabalím dolů. S nádechem opět vyplouvám vzhůru, chytnu si levé koleno, vytáhnu druhý kot. S výdechem přitáhnu, políbím si levé koleno, nádechem otevírám, s výdechem balím, hluboký předklon. A povytáhnu vzhůru. Nechám vyplouvanou páteř a pojďme si otevřít hrudník. Takže si pažím, nádech a s výdechem se pojďme obejmout. Chytneme si až své lopatky, vyhrbíme záda a jenom se nadechneme do svých dlaní a do oblasti mezi lopatkami. Naplní celý tento prostor dechem. Uvědomuji si, jaké to tam je.
a s dalším nádechem vynesu hrudní kot vzhůru, otevírám a jenom vyměním skřížení. Zabalím. Vyhrbí celá záda. Prodýchnu. Vytáhnu. Pojďme s nádechem vytažení. S výdechem se vytočím na pravou stranu. Levá ruka jde na pravé koleno, pravá pažito tělo. Povytáhnu se a jenom se podívám za pravým ramenem, jestli tam náhodou někdo není. Ale zbytečně se nepáčím v krční oblasti. Je to opravdu jenom takový volný nebo volná rotace, kdy se spíš ždímám v pase a postupně přesouvám se až do hrudníku. Pomalinku vracím nazpět s nádechem do spažení a s výdechem jdeme na druhou stranu. Levá ruka jde na levé koleno, nebo pravá ruka jde na levé koleno, pardon, levá pažita tělo, vytáhnu se od sedacích kostí a znovu jenom prodýchnu. Všímám si, jak se mé tělo ždímá z pasu až do hrudníku. Opět nikam nic nemusím tlačit, tahnout nějaké přílišné bolesti, ale spíš se soustředíme na dech. Pomalinku vracím. Můžeme si ještě uvolnit naše ramena, protože opravdu jsou velmi zatěžovaná především syndromem, takzvaný syndromem myši. To znamená, že používáme níž a rameno je stočené hodně do té pronace dovnitř. Naše lopatka se dostává do nepřirozené pozice, tím pádem se odchlípne vlastně od páteře a nemáme tam ty zpřímovače páteře a ty flexátory lopatky nejsou aktivní. Takže se jenom vytáhnu. Představím si, že na dlaní vnesu podnos. A teď pomalinku směřují palce za sebe, lokty zůstávají u těla a jenom lehce se povytáhnu za temenem, volně dýchám a kousíček povolím. Znovu palce chci zabodnout za sebe do těla a povolím. Znovu palce za sebe a povolím. Naposledy. A povolím. Pojďte si uvažit. Dejte si pravý palec dolů, levý palec nahoru. Tam, kde je palec dole, tak se dívá naše hlava, směřujeme pohled. A pojďme potom jenom přetočit na druhou stranu. A znovu přetočím, podívám se na pravou stranu, vrchu na dlaň a na druhou stranu. Ještě pravá strana a levá strana. Naposledy pravá a levá. Povolím. Ráda bych se zmínila i o syndromu karpálních tunelů, na což trpí především ženy po 50 letech, ale i tuto chvíli můžeme vnímat, že nám možná trne před loktí, nebo cítíme bolest v ramenou, nebo prsty nás bolí. Stává se to právě tady, v tom zúžení, kde je stísněn nerv, který nám právě neprokrvuje celou paži a proto můžeme cítit bolest. Lehká cvičení však můžou dopomoci k tomu, abychom mohli zase zasednout za ten pracovní stůl a být výkonní, být produktivní. Pojďte si zkusit tenhle jednoduchý cvik. Pojďme se opřít o pomyslnou stěnu. Zatlačit dlaně do stěny. Otevřít dlaně. A pojďme jenom takové výjíždí za malinkovou stranou a za palcovou stranou. Malý a palec. Malý a palec. A potom takhle udělejte několikrát takovou hvězdičku, až vám budou možná trnout dlaně, nebo možná vám budou trnout zápěstí. Úplně prokrvíme. A potom povolte. Uvolňte. Vyklopejte celé paže. Tak. Potom ještě jeden, takový rychlý.
spojte vytáhnout pravou paži dopředu, opřeme si o pomyslnou stěnu, přetočíme jenom prsty dolů, chytneme se levou rukou prsty, pokrčíme si loket a pravé rameno necháme uši dolů. Zatlačím dlaň do stěny přede mnou, nebo já ji zatlačím k vám, a prsty u pravé ruky zatlačím k sobě. Rameno zůstává uši dolů a pravý loket je lehce pokrčený. Můžu vnímat tak, tady je na tom předloktí, jenom volně prodýchám. Zůstávám si pocitem, samozřejmě pokud se stane, že nemohu bolestí dýchat, tak jemně povolí. Zase dech nám ukazuje, že jsme správně, nebo právě už jsme přes, takže opravdu nezapomínejte v každém kroku dýchat a zvědomovat si, kde jsme. Povolte, pojďte druhá paže, tak prsty k sobě, dlaň doproti, levý loket pokrčím, rameno obší dolů, volný dech. Prodýchnu aktivní břicho. Jenom povolím a uvolním. Super. Vyklepu paže. Tak, jenom dál jsem se chtěla zmínit, že se posedu na židli. Někdy se nám stává v mnoha případech, že sedíme takhle, že pánev vypnutá, břicho povolené, sedíme až pod zadkem, bedra jsou povolená, ramena stočená dovnitř. Takhle asi moc dlouho nevydržíme. Co nás podpoří? Podpoří nás to, že si opravdu chytneme zadek, sedneme si na sedací kosti doprostřed židličky. Po případě, pokud máme vyhovující židličku, sedneme si úplně dozadu a můžeme se i opřít. Břicho je aktivní, chodidla jsou na zemi a my můžeme v pohodě, v klidu pracovat, takže máme uvolněná ramena, máme povolený loket dolů a paže jsou opřené o stůl nebo o klávesnici. Pokud mám před sebou monitor, tak zase ve výši očí, ta vrchní část monitoru, můžeme volně dýchat a pokud v případě toho, že nás začne bolet krční páteř nebo cokoliv, necítíme se v pořádku, můžeme stát a můžeme se zase procvičit nebo právě na té židli. K té židličce ještě nás může podpořit taková podložka balanční, kterou si vložíme pod zadek. Zase napojíme chodidla na zem, vytáhneme se za kamene a ta podložka vlastně nám dává takové drobné impulzy do pánevního dna, vlastně do celé aktivity pánevu, toho celého břišního listu. Takže krásně nás podpoří, vlastně podložka nás nepustí jít mimo. No? Drží nás v té zpřímené pozici. Teďka půjdeme nahoru, když vám ukážu pár protažení ve stoje. Zase můžeme využít židličku. Protáhneme paže a jenom se takhle krásně vyvěsíme, protáhneme dlouhá záda, volný dech, sedací kosti směřují do dálky a já se uvolním, hlava prodloužení záda. A povolím, pomalinku vyrovnám vzhůru. Další, co nás podpoří, další cvik, který nás podpoří v kanceláři nebo doma. Jednu nohu dáme dozadu, v tuto chvíli mám pravou vzadu, vytáhnu paže do svažení, chytnu si levou rukou pravé zápěstí, nádech a s výdechem se kousíček protáhnu. Otevírám celou tady tu pravou stranu, kde jsou pomocné nádechové svaly mezi žebrem a ty právě nám pomáhají přesnému k hlubokému nádechu. A tím pádem okysličujeme dostatečně celé své tělo. S nádechem vracím, povolím paže, srovnám, vyměním mašky. S nádechem vytáhnu. A s výdechem kousíče, to takovou písmenu C, jenom do úkonu. Nádech vracím.
a povoli. Budeme ještě na obě nohy, stoupneme si tak, aby jsme měli rozloženou váhu na obou chodidlech. A pojďte si jenom stěhovat postupně do hlubokého předklonu, kdy krčím nohy a nechám úplně tělo vyvěsit. Břicho přitáhnu ke stehnu a nechám tělo vyset. Chytneme si lokty a pojďme rozloupat jenom tu ze strany na stranu. Zastavení. A potom hlavou zakývám jenom ano. A hlavou zakývám ne. Úplně uvolním krční páteř. S dalším nádechem pomalinku odroluji tělo vzhůru. Povytáhnu se a znovu navnímám středovou osu. Tak, jak stojím, tak, jak vnímám pravou levou stranu. Ráda bych se zmínila i o chodidlech, která jsou pro nás velmi důležitá z toho titulu, abychom se napojili na zem, abychom nasáli tu energii ze země. K tomu nám dopomáhají takové malinké míčky, ježci, které jsou volně dostupné ve zdravotnických nějakých pomůckách. Takže já jsem je dokonce kupovala někde v nějakém pet shopu. Takže hledejte, protože jsou. Vezmeme si tady tenhle míček, dáme si ho pod jedno chodidlo a teď jenom krásně rozmasírujeme celé chodidlo, vnitřní i vnější hranu. Tak jako bychom už váleli těsto na perníky, jenom takhle nebojím se, pokud nás to hodně lehká, tak ještě víc přitlačím. Aha. Tak, zastavím. Potom si míček dám pod příčnou klenbu, což je klenba pod prstíky, a prsty nechám úplně volné. Pata je na zemi. Srovnám si nohy na šířku kyčelních lopat a jako bychom chtěli tou příčnou klenbou celý ten míček takhle chytnout. Volně dýchám, stojím, povolené prsty. Tak, zastavím. Přesunu míček pod patu. Zatlačím do paty. Pravé koleno je mírně pokrčené. Jenom zatlačím, dělám si takový podpatek. Stále se vytahuji za temenem vzhůru. Prodýchnu. A povolím. Vytáhnu pravou nohu na vysokou špičku. Překlopím až přes nárk. Jenom protáhnu zase kotník. A povolím. Tak, abychom nekulhali, jdeme i na druhou nožku. Takže zase můžu volně rozpohybovat celé chodidlo. Zatlačím, nebojím se zatlačit do toho míčku. Nebo popřípadě můžu zvolit i tenisák, který máme běžně většinou doma. Doporučuji neskoušet golfový míček. Ten je hodně tvrdý a je to opravdu trénink na kost. Tak, zastavím, dám pod příčnou klenbu, uvolním prsty a jenom volně dýchám. Zase se vytáhnu za temenem, povolené prsty. Povolím, dám si míček pod patu, zatlačím do paty, nechám možná kousíček pokrčené levé koleno. Zase jenom dech. Zastavím, vytáhnu nohu na vysokou špičku, překlopím až přes palec, protáhnu kotník a povolím. Krása. Nohy dám na šířku kyčelního lopat a pojďme jenom vytáhnout palec od podložky, prsty nechme na zemi a povolme. Palec nechme na zemi, prsty od podložky. Jenom povytáhnu a obráceně. Palec od podložky, prsty na zemi. Palec na zemi, prsty od podložky.
Někdy se nám to nemusí stát, že se nám to zrovna propojí a podaří znovu zrovna teď, ale vůbec se nelekejte, ta chodidla začnou být živá. Tak, v tuto chvíli ještě chceme dojít k tomu, že máme k dispozici gymnastický míč. Takže doporučuji taktéž využít, a to zejména buď občasnému, opravdu jenom k občasnému sezení na počítače, protože zase tu páteř v této pozici neudržíme úplně zpřímenou. Spíše je to výborné, nebo tenhle míč je výborný na rozpohybování těla, na protažení těla. Takže ještě můžeme zkusit jenom takové dva cviky volně. Nohy si dáme do takového písmene V, ruce uložíme na stehna a jenom pár V uděláme pár kroužků na jednu stranu. Uvolníme esy skloubení té naší spodní části záda, které jsou extrémně zatěžovaná právě při posedu. A vzhledem k tomu, že opravdu trávíme mnoho času v židličce, tak je to velmi důležité, abychom pečovali tu spodní část záda, nejenom tu spodní část záda samozřejmě, ale i ta se propisuje do celkového zdraví páteře. Takže na druhou stranu jenom rozvolní. Teď si uděláme takový harakiri cvik. Když si sedneme do středu míče, my lehce přitáhneme spolu s tyčkou nebo třísla žebrů a pomalinku se balíme v bederní části. A pomalinku jdeme kousíček po kousíčku do prodloužení a jenom uvolním celou páteř, povolím pažeb. Potom pozvolna se balím a musím hodně zabrat té spodně stýtky, kterou přitáhnu k žebru a znovu se vyroluju do sebe. Ještě možná vám ukážu z boku. Sedím na středu. Spodná stýtka k žebru. Lehce se zabalím v bederní oblasti. Kousíček po kousíčku. Se balím. A pokud to jde, můžu jít až do hlubokého záklonu, protáhnout pažit. Uvolnit. Prodýchnout celou přední stranu trupu. A znovu nejprve balím bradu, otevírám, zavírám hrudník, zabalím se. Tady to musí zabrat, abychom se znovu vrátili do centra. Povytáhnout za temene. Tak jo, takže takhle můžeme krásně využít tento gymnastický míč. A my se pozvolna vrátíme zpátky do našich židliček, abychom si řekli pár tipů ještě na to, jakým způsobem vlastně si do svého běžného života přinést pár rituálů, přinést takových berliček, které nás podpoří, když nemáme zrovna dobrou náladu. Děti nám křičí doma, nestíháme práci, nemáme zrovna v zásobě dalších x 5 hodin, 6 na práci, kterou bychom mohli udělat později. Zkusme si vytvořit takové své malé rituály, které my sami opravdu můžeme splnit. To, co se stává u mnohých klientů, že mi chtějí třeba dokázat, že ano, a teď budu každý den cvičit půl hodiny a já mu říkám, super, tak to vydrž 21 dnů a pak si řekneme, aha, a pak přijdeme na další týden, máme spolu hodinu a tak jak to dopadlo? Aha, no a já jsem, a mohla jsem, vůbec na sebe neklaďte takové nároky. Zkuste pět minut zastavení, pět minut dechu. Já dýchám, já jsem. No, když si to neuvědomujeme, že ten dech opravdu je tak zásadní. Dech, který nás může podpořit. I dnes, třeba před tímto workshopem, jsem se musela na chvilku na záchodě zastavit, abych se prodýchla, abych prodloužila svůj dech, aby se mé tělo naladilo na tuto zkušenost, na tenhle workshop, na všechno, co vám chci říct. Samozřejmě se to všechno do tohle workshopu nevleze, ale na aspoň ten základ, který si můžete do své praxe přenést, který můžete využít pro sebe a hlavně
bez akce není reakce, takže jít právě do té akce. Já jsem vám dovolím sdělit pár tipů mých, které dávám právě do té praxe, do každodenního života a přináší mi opravdu hroznou úlevu každý den. Jedná se o lehké cvičení, které si dávám každý den buď ráno nebo večer. Je to taková moje pětiminutovka nebo desetiminutovka, kdy sebou vyloženě plácnu na podložku. Takže není to žádná sofistikovaná sestava, ale je to opravdu, že si lehnu na zem, lehnu si na jakoukoliv podložku, doma mám teda jakou podložku, ale někdy se mi stává, že dojedu k rodičům a lehnu si jenom takhle na parkety a máma se ptá, Juško, a co tam děláš na těch parketách, dej si aspoň deku pod sebe. A já jsem ten typ člověka, který zase má rád tu zem, mám ráda to spojení ze zemí s trávou, takže zvolte si to, co je vám příjemné. Takové to plácnutí na zem nemusí být pro vás zrovna příjemné, ale může to být příjemné v tom, že si třeba sedneme, nebo že si zrovna sedneme do sedačky nebo kamkoliv na židličku a jenom si opřeme záda a odložíme hlavu na nějakou stěnu. Že opřeme hlavu o stěnu a tím se můžeme uvolnit, tím můžeme načerpat energii. Nebo teď mě právě napadlo, že nedávno jsem měla hodinu, kde jsem měla klienta, ležel na zemi a já jsem mu vzala jenom hlavu do svých dlaní. A on teprve potom vlastně uvolnil krční páteř, uvolnil celou hlavu a řekl, uvolnil ze sebe ten stres, to napětí, že musel vlastně tu hlavu nějakým způsobem držet, koordinovat, někam ji v uvozovkách cpát, směřovat. A až tehdy vlastně, až se mu dala ten dotykový impuls, si dovolil prostoupit sám do sebe a dovolil si to tělo uvolnit. Takže najděte si svůj prostor, najděte si svoji takovou pětiminutovku, desetiminutovku, která vám každý den bude přínosem, která vám neuteče. Je to jedno, jestli je to ráno nebo večer. Nechám na vás, jak je vám to příjemné. Dalším tipem je každý den si dát svůj oblíbený nápoj. To znamená, pro mě třeba je to v tuto chvíli, protože jsem prošla nějakou očistou, tak teď jsem si dala takovou svoji drobu kopřivový čaj. Milu kopřivový čaj a piju každé ráno nebo v průběhu dne. Samozřejmě je močopůdný, tak potom to má zase další následky, ale je výborný na očistu krve, zase na přísun energie, na přísun bdělosti, tím, že vlastně prokrvíme celé tělo, tak nás osvěží tento čaj. Takže zvolte si i svůj čaj, popřípadě několik sklenic dobré vody, která vás podpoří, která zase tu hydrataci u nás podpoří. Další tip je hodně spánku. Milujete spánek? Já musím mít minimálně 7 hodin, takže pro mě spánek potřeba. Těžší je pro ty, kteří mají třeba rodiny, kteří mají malé děťátka, tak je těžší zvolit 8-hodinový interval na každý den. Ale možná i tip, že si můžeme sednout a odložit právě tu hlavu a jenom si dovolit 5 minut odpočinout, zavřít si oči, zvědomit si svůj dech, nám přinese velkou část toho spánku, nám zase podpoří té energii, podpoří nás v tom, aby jsme se cítili dobře, abychom měli takový quick restart. Takže spánek. Co dalšího? Vzduch, slunce. My jsme lidé, kteří jsme stvoření k pohybu, kteří jsme stvoření jít ven, pohybovat se jakýmkoliv způsobem, přirozeně to, co vlastně jsme získali během svého dětství, ten přirozený pohyb jsme v průběhu roku ztratili. Jakmile jsme usedli do našich lavic, později do práce, za pracovní stoly, tak jsme ztratili tu lehkost v těle, ten prostor, který nám dává vlastně možnost tvořit. A pro mě je velmi užitečné jít do podřepu, do hlubokého indického podřepu, který má opravdu blahodárné účinky v tom smyslu, že ho hodně protahujeme páteř, protahují se achilovky, podporuje nám tento set i trávení, peristaltiku. Takže možná další výzva pro vás, zkuste každý den 5 minut, takový široký podřep,
kde opravdu zase prokrvíme i kolena, prokrvíme ramena a budeme pracovat s myslí, protože je to velký boj a já ve svých začátcích, když si vzpomenu, že jsem ani paty na zem nedala a tak jsem se spekala vnitřně a pak najednou, když jsem vlastně si dala 30-denní výzvu a každý den jsem postupně pět minut v průběhu dne šla do toho podřepu, tak jsem šasla, co to tělo umí, když mu dáme prostor, když mu řekneme, tak to zkus, tak to jenom zkusíme, uvidíme, co bude, jak to bude a to tělo začne reagovat povolí. Povolí a dopřeje na vlastně tu slávu. Takže jít ven, dopřát si vzduch a slunce, udělat jakýkoliv pohyb, pověsit se za stromy, zase nám otevírá ten pohyb ramena, otevírá nám celou tady tu břišní stěnu a oblast žeber. Další jednou takovou neřestí je pro nás, nebo minimálně pro mě, elektrosmog. Pravidelně sedím u počítače, pravidelně jsem na mobilu, už teda mobil dávám aspoň před oči, abych nebyla takhle zohnutá, protože cítím krční páteř. Když telefonuji s maminkou, tak si dávám sluchátka, protože už mě bolí potom po chvíli třeba rameno, nechci to přetěžovat, takže zvolte si zase takové pomůcky, které vás podpoří v tom zdravém životním stylu, v tom, co chcete, tak abyste se dobře cítili, aby vás neobtěžovalo to, že musíte jít k počítači, že musíte pracovat s mobilem. Znovu si buď vytyčte nějaký prostor časový, anebo opravdu zvolte takovou variantu buď těch sluchátek, nebo že si dáte, přesunete ten hovor na hlas, že ten telefon nemusíte držet u ucha. A v tom se samozřejmě váže i položený telefon u postele, který často býváme kvůli tomu, že používáme třeba budík na telefonu, máme v úrovni hlavy, takže ten elektrosmog, všechno dáváme do svého těla. Zkuste i takovouhle změnu. A další částí je péče o vztahy. Nebudu do toho nějakým způsobem zabředávat, ale péče o vztahy, o naše rodinné vztahy jsou pro mě velmi důležité a donedávna jsem neměla tak dobré vztahy s některými členy rodiny. A teď se to začalo najednou otvírat a mě se hrozně ulevilo. Mě se uvolnily ramena, rozvolnila se mě mysl, dala jsem jim tu důvěru a dala jsem i jim prostor a respekt. Akceptují je jako celek takový, jaký jsou a oni respektují mě. Takže mrkněte třeba i na své vztahy, jaké jsou. A určitě najdete i volnou přednášku, která byla už přede mnou nebo právě bude zítra. Takže zkuste zabrouzdat i do tohoto segmentu. A poslední takovou částí, která mě vlastně od roku 2013 naplňuje, je mentální péče. A tělo je pro nás nástroj, který využíváme k tomu, abychom tvořili. Nehledě na to, že vlastně máme tělní tekutiny, což je krev, kterou pohání srdce, a máme lymfu, která bohužel žádný katalyzátor nemá. Ten katalyzátor je pohyb. Proto, abychom vlastně mohli odvádět odpadní látky ze svého těla, potřebujeme pohyb. Takže ten pohyb nás znovu vyvede z toho rigidního stavu těla. Co se váže k té mentální péči, je to nástroj pro mě, který využívám a ptám se hodně často proč, jak už jsem i na začátku zmínila, proč to cítím takhle, proč se to stalo teďka takhle a rozbírám si tu situaci. Nějakým způsobem ji nehodnotím, ale dávám si vlastně tu situaci na neutrálnu, na takovou nulu, kterou nedávám ani do plusu, ani do mínusu. Je to takový jako údaj, který posléze si můžu zhodnotit, jestli tam dám pozitivní emoci nebo negativní. Ale ze začátku na to, abych se mohla podívat vlastně na ten problém s nadhledem, tak se dívám na tu situaci jako na bod nula. Poté mě to dává znovu takový prostor, takovou jakousi léčebnou sílu, že si vlastně můžu rozhodnout, jakým způsobem tomu té situaci přistoupím. A to je vlastně můj nástroj, který já využívám k té fyzické části, k tomu cvičení. A v tomto souboru se vlastně od hlavy a toho těla dostávám blíž k srdci.
a k tomu propojení, k tomu, co já chci, co opravdu vnitřně cítím, co je mé vlastní a po čem já toužím, co chci podpořit, co v sobě chci kultivovat, co chci docílit, co chci cítit, co chci vnímat, co chci s každým užívat, čeho si vážím, jakým způsobem respektuji, co vlastně chci do svého těla přijímat. V tuto dobu je to i velmi náročné z toho titulu, že je covid režim a jsou do nás hrnuty různé informace ze všech médií, takže třeba v tomhle případě byla pro mě taková berlička nebo taková jakási pomůcka v tom, že se nedívám na zprávy. Samozřejmě je to o tom, že zavolám mamince a maminka mi řekla: Ivoško, slyšela jsi tohle, nevycházej z té Prahy, nevycházej z domova, aby se ti něco nestalo. Takže je to, že stejně ta informace v nějakém měřítku se dostane z jiné strany k vám, ale zase je to od mojí maminky, je to jinak interpretované a hrozně mi tohle pomáhá, že vlastně nemusím si dávat tu obživu, tu mediální obživu do sebe a infikovat si celé své tělo. I tak mám dost práce sama na sobě a stále vlastně ten projekt já a můj život, já, jak se cítím, jak se mám a co chci, je pro mě natolik významný a tak těžký, abych ho zpracovala a stále ho zpracovávám, že opravdu mám co dělat do konce života, ale vidím ty krásné kroky, jak se to všechno otvírá, jak životu říkám ano, jak těm výzvám říkám ano a nehážu vlastně si klacky pod nohy. Takže jenom z toho zhrnutí, jak se podpořit, zkuste si vytvořit svůj vlastní rituál, v tom smyslu pětiminutovka, pětiminutové buď cvičení, krátká sestava, nebo si jenom usadím na židličku, dám si čaj a jenom v klidu si ten čaj vypiju. Je to takové rande sama za sebou, kdy si dopřávám ten čas pro sebe, aby jsem si zvědomila své myšlenky, aby si zvědomila, kam dnes jdu, kam chci jít, co chci cítit, s kým chci být. Další, dostatečná výživa, dostatečné tekutiny do těla. To znamená zdravá strava, zdravé tekutiny. Vzduch, pohyb, slunce, celkově vyživit tělo v pohybu jakýmkoliv způsobem. Nevadí, když vám přijde nějaký pohyb divný nebo nějakým způsobem jako náročný nebo nenáročný právě naopak. Dělejte ty pohyby, dělejte to, co vám přijde na mysl, dělejte to, co tělo si žádá. Mentální péče, péče o vztahy a v neposlední řadě, ještě jsem zapomněla říct, co je pro mě také dost významné, je to takový deníček opravdu vděčností a velkých díků za to, co se mi ten den stane, za co jsem vděčná. Nedávno mi jeden klient říká, že za co mám být tak jako vděčný? Za co mám být vděčný? Tak jsme se k tomu dopracovali a on mi za nějakých 3 týdny vlastně volal a říká, aha, mě už ty 4 vděčnosti nestačí, já potřebuji víc. Já už nevím, co tam mám, já toho mám hrozně moc, můžu napsat víc. Že vlastně si úplně překombinoval ten pohled na svůj život a ty vděčnosti nás podporují v pocitu štěstí. Dokážeme si víc vážit věcí, více na ten den těšit, i když zrovna není to vhodné počasí. Necítím se zrovna úplně 90, 60, 90. Nemám ten biceps muži, že by ho měli na 90 a měli takovou sílu jak Arnold. Vůbec to nevadí. Je to o tom, jak se opravdu my konkrétně cítíme. My máme své boty, kterými jsme prošli tu životní cestu a pokračujeme sami svojí cestou. Hodnotíme sami sebe, vlastně soutěžíme jenom sami se sebou. Nemusíme se srovnávat, jenom tvořme své sny, užívejme si ten život, užívejme ho v pohybu, mentálním, fyzickým a nechte srdce, aby vám proudilo. To je asi za mě teď vše, to základní, co jsem vám chtěla sdělit. Já se mrknu, jenom jestli tady máme nějaké dotazy. Aha, tak. Mám tady informaci od Martiny, děkujeme, nejraději bych sedla i u kuchyňské linky, ale teď, kde trávím nejvíce času, chápu, rodiny s dětmi
maminky úžasné. Velká poklona vám všem, které s dětmi teďka trávíte tolik času a jak to krásně bravurně umíte využít, vlastně umíte ten čas si nastavit tak, aby to pro vás bylo vyhovující a popřípadě, že máte odvahu zavolat různým koučkám, zavolat těm nejbližším, zavolat kamarádům, kamarádkám, postěžovat si, říct si své zkušenosti, protože i to je léčivý proces a dovede vás k tomu, abyste si ulevili, abyste možná našli inspiraci, která vás podpoří. Ten notebook nevypadá, že ve správné výšce. Ano, máte pravdu, není ve správné výšce, musela bych ho mít takhle, ale jelikož mám jedno natáčení na mobil, druhý tady mám na stole, kvůli tomu, aby vám odpovídala na otázky, takže se omlouvám, že není ve správné výšce. Samozřejmě super, že jste dávali pozor a že máte tyhle zkušenosti, minimálně měly by být takhle a já bych rozhodně neměla být v rotaci u stolu, to znamená, že já bych měla sedět přímo u notebooku takhle. Aby nebyla samozřejmě vyrotovaná do strany. Po případě, kdybych se chtěla vyrotovat do strany, tak zase, jak jsme si říkali, vytáhnu se za temene a potom se na chvíli vytočím do strany. Stává se, že pokud se nevytáhneme vlastně do strany, tak obratle se sedají na sebe a tlačí nám na plotenky. Co se stane, když zatlačíme na plotenku? Tak máme tendenci z jedné strany na tu plotenku tlačit a stane se, že si zaděláváme na výhřev plotínky. Proto je důležité, abychom vlastně dali prostor tomu meziplotenkové části, aby ty plotenky mohly volně, klidně klouzat. Takže děkuji za připomínku správně. Dobrý den, Ivče, děkuji za skvělé tipy a moc příjemné povídání. Chtěla jsem se zeptat, jestli máte k dispozici nějaký odkaz na web, materiál, cokoliv, kde by bylo napsáno, například v jaké výšce máme mít židli, v jaké stůl, monitory, v jakém úhlu nohy a hlavu. V podstatě vše, co jste zmiňovala, akorát zdravé sezení ve své kanceláři řeší, takže se mi vaše rady velmi hodí. Případně máte nějaký tip na židle, které jsou podle vás vyrobené pro zdravé sezení? Dělala jsem průzkum a obvykle jsou to opravdu velmi drahé, takže by mě zajímalo, jestli se vyplatí peníze investovat a židli si zakoupit. Nesedají i výškově nastavitelné stoly, doporučila byste je. Děkuji moc za dotaz. Židle. V tuto chvíli je na našem trhu spoustu židlí. Nechci dělat žádnou reklamu, žádnou osvětu různým firmám, ale jde o to, že vlastně židle je stále jenom židle. Vložka do boty je stále jenom vložka do boty. Když s chodidlem nebudeme pracovat, chodidlo zůstane neaktivní. Tak stejně, když budeme mít super perfektní židli za 100 000, nebudeme cvičit, nebudeme pracovat s tím tělem, stává se neaktivní, stává se rigidní. Určitě doporučuji mít kvalitní prodyšné sedačky, to znamená i opěrku, i sedák, po případě mít pevnou, vlastně bez koleče, mít tu židli pevnou, abychom se mohli dostatečně opřít v případě, že budeme chtít být opření nebo chceme sedět vlastně uprostřed toho sedáku. Můžu se po případě podívat na nějaké typy, opravdu těch firem je tolik, ale doporučuji práci s tělem, to znamená každou třeba půl hodinu stát, jít se napít, dát tomu mozku impuls. Teďka musím se jít napít, nemám tady čaj, jdu se napít, zvednu se a udělám pohyb. Udělám prostě pohyb, nebo půjdu ke kopírce, nebo půjdu něco vypnout. Takže je potřeba, abychom tomu tělu dávali stále nové impulzy. Tak, jak chodidlům dáváme impulzy, nerovná podlaha, rozsypané kosti, chodíme po kostkách, zase dáváme chodníku impuls tak, aby byl vlastně funkční, měkký, flexibilní, aby jsme se znovu vynesli do toho pohybu, abychom se v tom chodníku nezlomili. Určitě mrkněte na židličky, potom se můžeme když tak v dalším nějakém chatu společně spojit nebo si zavolat a říct si, jaké jsou doporučení. Co se týká ergonomie na internetu, můžete mrknout, je spoustu obrázků, spoustu doporučení, ale je to zase, je to jenom o vás, jakým způsobem se vy budete dobře cítit. Opření, rovná záda, zpřímená, napřímená páteř,
Hlava, oči směřují před a s pocitem, že se opírám vzadu o pomyslnou stěnu, otevřený hrudník. Co se často stává, jenom že propadneme v bedre, máme zabalený hrudník. Důležité, abychom vynesli hrudní kost vzhůru a tím se nám krásně napřímí páteř. V této pozici nemusíme vydržet tak dlouho, proto zase. Už mě bolí záda. Stoupnu si, protáhnu si, protáhnu se. Úklony zkoušeli jsme jakýmkoliv způsobem. Zase nebojte se, že děláte něco špatně. Jakýkoliv pohyb v tomto směru je pro vás přínosem. Takže snad jsem aspoň takhle ve zkratce odpověděla, když tak zase můžeme se spojit potom v mailu nebo na telefonu. Co si myslíte o židlích, které mají sedák na pružině? Sedák na pružině. Když budeme dělat tohle celou dobu, tak možná nás to uleví v hlavě, že trošku odbouráme stres, ale zase je tam ten tlak, který vyvíjíme na ploténky. Po případě, když si žena dá nohu přes nohu, tak máme vychýlenou pánev a ta pánev vlastně, páteř, reaguje na tu vychýlenou pánev. To znamená, ta páteř se zbortí a ta pánev ujede do strany a my zase si zaděláváme na výřez ploténky. Na chvíli určitě může být, ale ne na dlouhodobé sezení. Určitě bych nedoporučovala, zkuste zvolit raději pevnou židli. Dobrý den, připojila jsem se později, tak se omlouvám, nic se neděje. Jestli už informace padla, jsou někde k dispozici materiály se cviky, ať už PDF nebo video, moc díky. Určitě nějaké cvičení naleznete na YouTube nebo na nějakých interních lekcích individuálních. Já s klienty dělám individuální lekce, nebo po případě nevím, jak vlastně tenhle workshop bude sdílený s ostatním, jak dlouho bude, takže i tam si můžete třeba tu lekci zopakovat a najít si své cviky, které vám pomůžou, které vám vlastně podpoří v té zdravé postuře. Tak, Eliško, celé video dnešní webináře s Ivou nahrává. Aha, pardon, tak to už je, děkuji za odpověď. Dobrý den, Ivo, mám otázku k umístění pracovního stolu v kanceláři. Sedím pravým bokem ke dveřím, pravým bokem ke dveřím, které jsou ale za mnou, takže na ně nevidím, jen periferně. Vždy, když se otevřou dveře, tak mě rozhodí z koncentrace a trvá mi to, než se zase vrátím do pracovního módu. Je to normální, já bych mohla situaci zlepšit. Snažím se přimět šéfa, aby mi dal stůl jinam, ale zatím nic, děkuji. A naprosto tomu rozumím. Ideální je, nebo ideální, zase už to, ten impuls, že vám to dělá špatně, že vlastně sedíte bokem k dveřím, kdykoliv se otevře, tak vás to rozhazuje. Přirozené. Pokud to jde, vytočit stůl tak, abyste byl aspoň čelně ke dveřím, že uvidíte, že někdo je za dveřmi, popřípadě pokud je máte prosklené, nebo že vlastně se můžete za ten monitor svým způsobem i schovat, když máte ve výši očí a ty dveře vás takhle nebudou vyrušovat. Chápu, že někdy v těch v korporacích, ve firmách nelze najít ten prostor, který by byl zrovna vyhovující. Každopádně dostatek světla a tak, abyste nebyla vytočena, tak jak jsem říkala před chvílí, v té rotaci, abyste nebyla vytočena do strany, protože zatěžujeme páteř a potom se nám to odvíjí i vlastně v tom proudění tekutin v těle a odstranění odpadních látek. Bohužel neumím si představit, nebo nevidím to vaše pracoviště, po případě můžeme si zavolat a můžeme spolu najít nějaký systém nebo nějakou možnost, kterou bychom vlastně vás podpořili v tom pracovním způsobu, v tom pracovním místě. I vy, moc děkuji. Až po cvičení jsem zjistila, já moc jsem stažená a zablokovaná. Pomohlo to. Díky za inspiraci. Krásný večer. Děkuji, Katy. Je to jenom děkuji Katce, že vlastně nám napsala nebo napsala tenhle dotaz, protože někdy máme velkou představu o tom, že musíme dělat opravdu hrozně velké věci. Ono stačí úplně malinko. Ale ten pohyb se významně propíše do našeho těla. Takže když si řekneme, a to nemá cenu, nemá to cenu dělat jenom takhle nějak kroužky s hlavou. Ano, má to cenu. Má to cenu, protože jakmile my povolíme tady v krku, povolíme čelisti, které jsou spojené s pánevním dnem a schodidly,
tak se nám rozvolní zase limfa, rozvolní se nám celá krční oblast. Povolte si tak stejně vlastně čelisti, když může se nám stávat, když usínáme, máme stisklé zuby. Jo? Povolte, uvolněte. Čelisti, sanice vlastně spodní, souvisí s pánevním s našimi bedry. Takže je potřeba povolovat, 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 ale mít samozřejmě i tělo flexibilní, to znamená protahovat, spevňovat kor, dýchat bráničním dechem a snažit se vlastně o to, abychom se podpořili, abychom se nesrovnávali, že ten nebo ta udělali tohle nebo neudělali a já jsem dneska neudělal, ale najít si prostě způsob, který budeme každý den dělat. Každý den krok, každý den a udržet tu disciplínu, uvolňovat si ramena, uvolňovat si bedra. Opravdu ze své zkušenosti mám tu část toho pravého ramene právě, které jsem měla hodně zatížené, měla jsem ho hodně a doteďka, vlastně po 6 letech, kdy nejsem v korporaci, cítím, jak se mi to rameno ještě stáčí dovnitř a musím si hodně dávat na to pozor. Takže vytáčet ven, dělat kroužky dozadu ramene. Cokoliv vás napadne, to dělejte. To tělo je chytré, když mu dáme prostor. Jakmile do toho začne vstupovat i hlava, tak hlava si říká, nedělej to je čas 5 minut, nemám 5 minut, musím jít nakoupit, musím tamhle to dodělat, musím ještě dát pračku, nebo musí jet tam, nebo umít auto a tak dále. Dejte si těch 5 minut, jakkoliv. Tak, jak jsem říkala, na zemi, v sedačce, ještě bych vám třeba řekla takový jeden krátký tip, který praktikuju, když jsem na dlouhý cesta, protože určitě slyšíte z mé řeči, že jsem z Moravy, že nejsem Pražečka. Když řídím, já moc ráda řídím, a ještě si k tomu dám nějaký čaj nebo kávu si vezmu a pustím se tu hudbu, ale za chvíli, po chvíli, zůstávám v pozici, přesně jak jsem vám ukazovala, že zajedu spánky níž, uvolním ramena, spadne mě jedno rameno níž, jedno výš a hlava se tak strčí, protože to tělo je samozřejmě chytré, abychom nespadli, tak ono to se tam poskládá, to tělo, ty svalíky, tak přesně, aby nás udrželo pohromadě. A co jsem si teď vymyslela, tak je to, že jsem si dala zpětné zrcátko do jiného úhlu, aby ho z téhle pozice vlastně neviděla do toho zrcátka. To znamená, abych se podívala do zrcátka, co musím udělat? Musím udělat to, že já se musím tady posunout do sedačky, vytáhnout se do toho zrcátka a podívat se. A to je ten impuls, kdy já obelstím hlavu, vytáhnu se za temenem, podívám se do zrcátka, vidím samozřejmě po chvíli zase, ale tím, že sleduju provoz, takže po těch 3 hodinách, když jdu na Moravu, se několikrát takhle zvedám a tu páteř protáhnu. Takovéhle drobnosti v tom komplexu těch všech pohybů nám dávají obrovskou výživu do těla. Prosím, pohybujte se. Kdykoliv pojedete autem dlouhou cestu, dejte si ty přestávky, protáhněte se, otevřete hrudník, klidně si zakřičte, probouchejte hrudníky, udělejte si jakékoliv gesto, které vás podpoří.